Zdar! Ahoj! My vás vítáme u dalšího dílu našeho videoobčasníku, no a protože hodně vody uplynulo od našeho posledního top 10 her podle Rexher, ne, top 10 her od Rexher podle Rexher, tak jsme tu s druhou edicí tady toho speciálu. Jak je to dlouho? 2,5 roku, jenže my jsme za tu dobu vydali takových 40 her, no. Asi víc. A to je vlastně zajímavý, mě vlastně na tom zajímalo nejvíc to, jak moc se to v tom čase proměnilo a jestli nějaký věci, které považuji za jako držáky, se tam ještě stihly vecpat. No, vidíš, no. A Anakin to mocnou statistickou metodou, popíš nám metodiku, prosím tě, nejdřív, ať to máme jasno. Byla to strašně sofistikovaná Excelová tabulka o dvou sloupcích a využití funkce seřadit. Jo, rozumím. A teďka přemýšlím o tom, jestli musíme označit, že máme... Víš, že jsi řekl Excel, takže to je jako propagace teďka. Jo, ha. Propaguješ Bill Gates, který všechny načipoval. Tak jo. Tak jo, dlouhodobě používáme produkty. Ne, každopádně ta metodika byla taková, že jsem rozeslal hromadný mail všem Rexím lidem a každý z nich mohl dát 10 her, v pořadí od 1. do 10. místa. Ty hry na prvním místě brali 10 bodů, na tom 10. brali bod. No a všechny ty body se vlastně sečetly do jedné velké tabulky. Kolik jsi měl odpovídajících respondentů? Jako? Respondentů jsem měl 8. To je docela slušný. Jo. Já zdá se nějak moc. No, rostem. Tak jdem na to. A každopádně, abyste věděli, tak nějakých 37 různých her získalo aspoň jeden bod. To je což hezký. Je poměrně hodně. Jo, a zároveň jsme teda brali věci, které vlastně už jsou jakoby venku, nebo jsou tak velmi blízko. Určitě by s tím zacvičila třeba Válka o prsten, kde vím, že jako hned několik lidí to má velice rádo a umístila by se velmi vysoko, ne-li nejvíš. Ale brali jsme hry jenom, které jsou venku, plus Cesty osudu, které budou venku za krátkou dobu, ale vzhledem k tomu, že testujeme teď vlastně kvalitu toho překladu, tak to mají lidi nahráno, znají to a líbí se jim to, takže to jsme povolili. Jinak jsou tam jenom fakt vydané hry od začátku Rexher, což je rok 2010 do roku 2022. Tak uvidíme, jestli se tam umístilo třeba bylo, nebylo. No, první to nezískalo ani bod. To nezískalo ani bod, sakra. Tak nejstarší hra, která získala body, tak byl Revolver. Revolver byl super, to je, přátelé, pokud neznáte Revolver a někde byste ho viděli na bazaru za nějakou rozumnou cenu, tak musím říct, že já jsem ho nedávno, třeba v rámci roku hrál a pořád mě to bavilo. Je to jako za mě velmi pěkná karetní asymetrická dvojkovka s moc hezky zpracovaným tím westernovým tématem, takže pořád dobrý. Jo. Tak jdem na desítku. Na desítce jsou Settleři, to je jeden ze starších držáků, který si ještě pořád uchoval dost Rexích fanoušků. Je to vlastně budovatelská hra, kde se postavíte do čela jednoho ze 4 různých impérií, plus to má samozřejmě spoustu různých rozšíření. A to si nějakým způsobem budujete. Máte tam produkční budovy, budovy, které mají, dávají různé vlastnosti tomu vašemu impériu, a akční budovy, kde většinou musíte něco zaplatit za to, abyste něco provedli. A ta hra je prostě super. Já jsem ji měl osobně poměrně vysoko. Já ji mám pořád taky rád. Je to přesně takový ten jako engine building, který je situační, a vyšla k tomu spousta rozšíření, které už jsou úplně nedostupné. Každopádně, pokud byste ještě o téhle hře uvažovali a chtěli nějaké rozšíření, tak doporučuji moc neváhat. A navíc my brzo budeme mít konečně velký kampaňový rozšíření pro Settlery, který jsem nevěstu v Impéria. Takže pořád dobrá hra. My engine buildingy rádi, to vy víte. Takže proto jsme se kdysi zamilovali do Settlerů a vydali k ním všechna rozšíření. Tak. Na 9, to ověřím. A tak je nejmenší hra z celého žebříčku, a to jsou Kartografové. Náš hit, který jsme si přivezli 3 roky zpátky z Genconu, je to hra, kde vlastně zakreslujete na mapku různé tvary a přes bodovací karty za to získáváte body. Asi nejhezčí za mě draw and write hra, já ji mám strašně rád.
Já ji mám taky hrozně rád a o tom svědčí i to, že tohle byla jedna z mála a možná dokonce jediná hra, kterou jsem byl ochotný hrát v rámci pandemie online. Takže nějakým tom, mi se to všechno plete, ty tabletopy a tabletop simulátory, na něčem takovým jsem to hrál. A přišlo mi to fajn a bylo to docela rychlý, což mi vlastně přišlo dobrý. Teď asi budeme v tomhle díle vypadat jak šašce, že u každý ty hry řekneme, že my, že ji máme rádi, ale musí to brát tak, že je to vlastně jako top ten her z víc než stovky her, kterou jsme za celou dobu naší existence vydali, takže to je crème de la crème. Tak a v podstatě jenom abyste, bychom vás nechali trochu nahlédnout pod poklíčku, tak vlastně ono je to vždycky tak, že se dohadujeme o tom, jestli nějakou hru, která se nám líbí, vydáme nebo ne. Každopádně to rozhodující a případné právo veta má Anakin. On je velmi demokratický, takže nás dost často nechá vydat i hru, o které třeba není úplně přesvědčený, ale vlastně u většiny těch her to znamená, že fakt máme rádi, protože jsme vydali. No. Takže se nad ní máme rozplývat a říkat, je, to je ale pěkná hra. Ale to tak, jako, no a co byste jiného čekali u Top Tenu, tak, že? Tak, teď to je hra, kterou mám drahně rád. Je, ale to je hezká hra. A to tak, jsem rád, že se umístila. Umístila se, na to, že je relativně nová, my máme nějaký 3/4 rok, tak ona je prostě jako specifická. Pro mě je to jako zvlášť přitažlivá kooperačka díky tomu tématu, no. Mm-hmm. Protože kdo by nechtěl sejmout Hitlera? Tak, přesně, mě na tom baví taky to, jak je to hezky zasazený prostě do historie. A to, že ta hra je těžká, nebudete vyhrávat úplně často, zvlášť na ty těžší obtížnosti, je to často dost o štěstí, protože tam vlastně na to sejmutí Hitlera pak hážete prostě kostkama to umí a buď to vidět nebo ne, je to hodně napínavý. Každopádně tohle je velmi zajímavá kooperativní hra, ve které se snažíte zabít Hitlera. Tak, já bych k tomu jenom chtěl podotknout, že tady na téhle hře je podle mě vidět, nebo já to tak cítím, že to historický téma tu hru hrozně pozvedne. Mohl bych jmenovat spoustu takových her, mě teď třeba napadlo Watergate od Fox in the Box. Jako, kdyby to nemělo to skvělý politický téma, tak by to za mě byla jako průměrně dobrá hra, ale tím, že to má to skvělý téma, nebo studená válka, nebo tyhle hry, tak to jako ten herní mechanismus, který je sám o sobě dobrý, strašně vystřelí a u toho atentátu je to podle mě vidět. Ja. Tak já to opět zkontroluju a je tady další hodně čerstvá novinka. Přátelé, po několika letech se nám podařilo vydat Konec věků. Za mě prostě asi nejlepší deckbuildingovou hru, kterou jsem kdy hrál, protože mi přijde strašně chytře vymyšlená, má moc pěkný lore, hezky vypadá. A ta idea, že vlastně nemícháte ty karty a chystáte si je tam do komp v tom odkládacím balíčku, tak mi přijde prostě strašně hezká. Já jsem relativně překvapený, že to naši lidi tak cení. Já mám tuhle hru taky rád a budem doufat, že k ní uděláme nějaký další box třeba. No, rádi bychom. Zatím se tomu daří moc pěkně. Takže pokud to nějak nepřestane, tak má tomu hrozně hezký recenze. To mám z toho jako velkou radost. Ta hra je fakt jako skvělá. No. Že právě já jsem se bál toho, že je jakoby stará. Jo? Že jakoby tak dlouho nám to trvalo. To ona je stará. No, právě a u některých her, které jsou jakoby starší, tak to tak potom, když to vyjde, nezarezonuje. Je to tak. Tady to zarezonovalo moc hezky a mám z toho velkou radost, že to rezonuje i v našem týmu. Zcela jednoznačně. A zase tomu pomáhá za mě to temný fantasy téma, jako zoufalý bránění, nějaké poslední výspy lidstva. Na 6. místě je překvapko. Tohle jsme povolili, protože ta hra jde za váma za pár dní doslova. Jo, my už jenom vlastně ladíme apku, my už tu hru fyzicky, jak vidíte, máme, jenom musíme spustit a nasadit tu aplikaci jako takovou. A možná díky tomu, ty ladiči prostě ladič pijan si to hodně pamatujou a dávali tomu hodně bodů. Jo, já jsem musím říct z toho taky nadšený. Já jsem to samozřejmě bláznivě nějak jako zabekoval na Kickstarteru a mám k tomu milion rozšíření.
a budu věřit, že se té hře bude dařit na to, jak bychom je udělali, protože to je jako za mě, já mám strašně rád příběhové věci a tady podle mě se povedlo to, že opravdu ty vaše rozhodnutí mají nějaký zásadní vliv na ten příběh. Což sice tam je ta apka, ale mě to v tomhle případě nějak zvlášť nevadí a chápu, že bez ní by to bylo strašně komplikovaný docílit tady toho efektu, ale za mě je to velmi povedená příběhová hra. No hlavně jako v tom rozsahu, že jo? Protože když se mi, že teďka překládáme jako Mortum, tak tam je obrovský množství karet a daleko, je to vlastně daleko lineárnější hra pořád. Tady ta apka vám vlastně dává možnost výrazně jinýho příběhu, výrazně jinýho toho osudu, což je dost zajímavý a na mě to dává smysl, i když tady máte teda apku jako ve fantasy hře. Já chápu, že některým hráčům se to líbit nebude. Za mě to dává vlastně jako velmi široký možnosti vlastně těm autorům, jak s tím pracovat a pracují s tím moc hezky. A vlastně tam tomu dodává té znovuhratelnosti to, že hraní za jinou postavu vám vlastně dá úplně jiný feel. Jo. Tak, takže to by byla ta druhá pětka a teď jdem do první pětky. A na pátém místě se umístila hra, která je starší. Minule v tom žebříčku byla výš, ale pořád se tam drží poměrně vysoko a je to Detektiv. Já to prostě pořád mám Detektiva spjatýho jako s nejlepším detektivním zážitkem. Jakože jako já jsem si u žádné jiné detektivní hry, pár jsem jich hrál a hráli jsme xkrát Sherlock Consulting Detective třeba v angličtině. Hrál jsem Kroniku zločinu od Mendoku. A všechny tyhle hry jsou fajn a bavili mě. Ale u toho Detektiva, když jsme si jako fakt kreslili, dělali ty tuny poznámek a kreslili na ten flipchart a ideálně u toho popíjeli kafe a jedli koblihy, tak jsem fakt měl pocit, že něco vyšetřuju. A fakt jsem měl pocit té jako dedukce a té jako vyšetřovací práce. Mm-hmm. Což mě strašně bavilo. Nedávno jsem si zahrál já mám dneska den. Tu 14-stovku, ty zločiny? Ne, já jsem chtěl říct rozšíření. Zločin v LA. Já, a zase mě to strašně chytlo. A zase jsem to strašně užil, takže Detektiv je pořád, já jsem mu myslím řadil hodně vysoko ve svým žebříčku. No, pár dalších lidí ze mě taky. A jdeme na Bramborovou. Místo. Bramboru, přátelé, získává Divu kraji. No. Myslel jsem si, že bude malinko výš. Jo. Ale já jsem ho taky tak, jako tak vysoko neměl. Já mám jako úplně nejraději mám jiný naše hry. Ale tohle hru měl v žebříčku prakticky každej. Ono je to totiž moc hezký a jako krásně udělaný engine building, který potom ještě jako může krásně rozkvést s těma dalšíma rozšířeníma, který jsme vám už 4 přinesli. Třeba to aktuální skalověží tu hru podle mě velmi hezky obohacuje, pokud se vám ohrál ten základ. A chápu to. No a u zvonkobraní prostě doufejte, že se to stihne. No. Jako že se to stihne do Vánoc. Století. Hele, tomu... Ale Biňo tvrdí, že pro to udělá všechno. OK, ale nebude to možná stačit. Aniž bych ho chtěl jakkoliv podceňovat, protože víte, jak to je. Ale to nevadí, protože i kdyby tohle přišlo v únoru nebo v lednu, tak to stejně udělá radost. Spousta z vás ještě stejně určitě nemá skalověží, takže máte, anebo ho nemá ještě pořádně nahraný, takže času zatím dost. A jdeme na bronz. A teď tady to bylo teda o prsa korejské ženy. Nakonec to vlastně bylo na sekundární kritérium a to sekundární kritérium bylo, že jedna z těch her byla ve dvou žebříčcích první a druhá byla jenom v jednom žebříčku první. Jinak bodů měli stejně. A na třetím místě se tak umisťuje Blood Rage. Epická to záležitost, do které jsem se zamiloval na první zahrání. Takový jako čistý area control, smíchaný s docela hezkým engine buildingem. A krásnýma figurkama. A krásnýma figurkama. A celým tím jako prostředí. A tím příběhem. Jako mně se vlastně strašně líbí ten lore. Jako šla by určitě udělat nějaká jako hezká area control vikingská hra. Ale tady to téma,
kdy se ty kmeny pustí do toho posledního boje, protože nastal konec světa a oni se ještě potřebují dostat do Valhaly, protože když neumřete v boji, prostě tak musíš pobít. Musíš se pobít, pokud nejsi pobít, nejdeš pít do Valhaly s Odinem a dalšíma jeho kábrama. Takže je to láska. Takže bronz. Je láska. My jsme vám ho znova vytiskli a vytiskneme vám ještě pátýho hráče, abyste to mohli rád pít. Ten už se má lodit, nebo za chvilku. Takže tady bude, takže za pár možná měsíců až let tady bude. Tak, na druhém místě jedu na Imperium. Je to tak, tady podle mě zafungovalo to, že ta hra je rok stará a my jsme ji za ten rok fakt jako ve velkým hráli, jako moc krát. A teď si ji užíváme i s tím rozšířením a pořád nás to jako baví. Já musím říct, že jako nedávno jsem hrál Dunu znova a s tím rozšířením a měl jsem strašnou radost, jak se mi tam povedlo jako hrát na něco, na co jsem si zkusil jako hrát poprvé, a to je na čištění balíku. Hmm. A což s tím rozšířením jde velmi pěkně a měl jsem hroznou radost, jak mi to vycházelo. Měl jsem jako tři super silné nebo dvě super silné karty, které jsem točil pořád dokola. Ja. A strašně jsem epicky vyhrál, měl jsem z toho velkou radost. A no. No jako já jsem určitě to naposledy taky hrál nedávno. Jakože tohle je hra, kterou kdykoliv mi řeknete, tak si to půjdu zahrát, protože já to mám jako velice, velice rád. Mm. A to, jakým způsobem to kombinuje vlastně jako správu surovin, nějaký deckbuilding a do toho je tam ten konflikt, který je ostrej a bez toho to moc nejde hrát, že byste nebojovali, tak to mě moc baví. Jo, ten nás všichni. No, ten konflikt jako v takovým tom věčným souboji jako Arnak nebo Duna, tak mě posouvá na stranu Duny právě, protože tam daleko větší interakce. Vlastně já to mám stejně, hráčema. Protože já mám ty konfliktní hry prostě jako radši. Tak. Zaříznout Eirona, to je vždycky radost. Krásný. Tak a přátelé. Kolikrát, jak sebrat dítěti hračku. Přátelé, a tady první místo. Velký překvapení pro velký mě. Velký překvapení, asi pro všechny nakonec. Smrt květen kostka. Smrt květen kostka na prvním místě, to bylo velký překvapení, když jsem to jako skládal a postupně se dostával. On ze začátku, jako když jsem připočítával ty body, tak na prvním místě jako nebyl a pak najednou se tam vybyli tři lidi, kteří ho měli na druhém místě a on začal vyskákávat jako nahoru. Hezký. Já jsem byl teda jeden z nich. já jsem ho měl velmi nízko. Pokud jsem ho tam dostal do toho žebříčku, tak byl někde kolem 10. místa. Jako, byl fakt úplně jako. Ale ne, protože bych tu hru neměl rád. A je to kooperativka, která k tomu mytosu pana Lovecrafta přistupuje trochu jinak. A je to prostě těžká kooperačka, kde se ty scénáře podle mě povedly udělat tak, že to je jako zábavný a že to je podle mě k dobré kooperativní hře patří to, že je těžká a tady to u ní platí podle mě dvojnásob, jo. Protože já nevím, jakou máte statistiku vy, ale já musím říct, že určitě máme negativní. Jako v partii, který jsem hrál já, myslím si, že jako relativně mám nahráno a nehraju to úplně jako zběsile a neopatrně, ale i tak nás ta hra většinou vyškolí. No. Jo, je to tak. A i když vyhrajete, tak je to většinou jako fest boji a s tím, že vám jako v mezičase někdo někde umřel už, jo. A vy to jako dobojujete bez něj, takže tohle je hra, kde jako napětí je spousta. Celý ten mytos je prostě pěkný a ty postavy jsou tam jako velmi unikátní, mají různé schopnosti, za každou se hraje jinak, za každého toho prastarýho, který jsou dva v to, tady té krabici, dva další jsme pro vás vydali, tak se zase hraje vlastně jako trošičku jinak, takže ta hra má velikánskou znovuzvratelnost. Doufat tím pádem v druhou sezónu, ne? Budeme doufat sezónu dvě, my bychom rádi, potřebujeme se ještě trošku zmátožit z nějakých velkých překladů, který jsme teďka nedávno dokončili a pak si můžeme sednout na to, co se s čím dá dělat. No, těch adeptů na to, aby se s nima dál pracovalo, je v tomhle top ten jako víc. A zvlášť s ohledem na to, že jsou to hry, které máme fakt jako fest rádi, tak ta šance je tam velká, ale čas není nafukovací. No. Tak. U téhle hry vlastně ještě jsem nezmínil jednu věc, která mě tam baví jako velmi mocně
a to je ten track toho šílenství, který vás vám posiluje schopnosti, ale zároveň hrozí to, že se zblázníte. A tak pak jsou takový zábavný situace v té hře, kdy se jeden jako obětuje, úplně zešílí, aby ještě předtím udělal něco epického a vy jste pak ten scénář mohli vyhrát. Krásný. No tak máme tam ještě nějaký zásadní zmínky, které bychom chtěli... Honorable mentions. No, jako za mě velký překvapení je, že vlastně se tam nedostali do toho žebříčku dvě věci, a to ani Mage Knight, ani Duchové ostrova. Já si myslím, že u Mage Knighta je to tím, že to je prostě hra, která je strašně náročná, hlavně co se týká pravidel. Já, když si jako nezahrajete Mage Knighta jednou za měsíc, tak ho prostě zapomenete a můžete to celý číst znova. Mám takový pocit, já vím, že to určitě jiní lidi budou mít jinak. Ale to mě hrozně často brání tu hru zahrát, protože jako to vysvětlování těch pravidel je fakt na hodinu. Určitě na hodinu. No to na díl, když mě to necháváte čas od času vysvětlit. Tak jako, že když jsme to vysvětloval, když nám to vysvětloval úplně poprvé, když si přivezl prototyp, tak to bylo na hodinu a půl. Hmm. Ale myslím si, že už do té hře máš nějaký povědomí, že to ta hoďka jako, no, jako dá, ale je to fakt jako ostrý. Tohle si myslím, že mu ubližuje, že to je vlastně jakoby hrozně těžký na to tu hru jakoby rozchodit, podobně jako je to třeba u prvních Marťanů, kde je to zase z důvodu špatně napsaných pravidel. Tak, kdybychom pak měli vlastně ještě zmínit hry, které to nedali těsně, tak tam je Hrdina v kostce, který skončil relativně těsně za Galaxy Trackerem. Jsou tam Malý velký galaxie, který jsme pro vás zase dotiskli po nějaký době, a ten jejich restart se podařil jako náramně. Sami jsme nečekali, že se budou prodávat tak hezky. Pak pár lidí si vzpomnělo na inovaci, taky starší to kousek, civilizační karetní hru. Stop ten nám vypadl Břink, který tam minule byl, ale pořád byl jako relativně vysoko. Relativně vysoko jsou třeba i Zbloudilí nebo Space Alert. Space Alert, moje doživotní láska, jedna z nejoriginálnějších her, který úplně miluju a nikdy milovat nepřestanu. A je to jedna z těch mála her, který má ode mě na BGG 10 a považuji to za absolutní opus magnus. Vládi Chvátil, Vládius, Chvátilus, zdravímus. Tak jo? Tak jo? Tohle je top 10 Rexy her podle Rex her. Napište nám, jaká je vaše naše oblíbená hra. No, anebo klidně zkuste dát svůj jako žebříček top 10 našich her, pokud jste jich aspoň 10 hráli. Což se snadno může stát, protože my už jsme jich nějakých pár vydali. No. Pár už jich je a pár jich ještě bude do konce roku. A pak doufejme, že další. pak ještě další, pokud. Mimochodem, my můžeme tady v tom top 10 zmínit i milník, kterého jsme dosáhli na našem tomto našem kanále. No milník. No milník. Dva milníky můžeme zmínit. Tak je zmíní. Tak já zmíním první, ty zmíníš druhý. Jo, jestli si to pamatuju. Přátelé, je 5000 followerů na tady tomhle kanálu, což je něco, co když jsme to začali točit na Aeronovu kameru, co dostal k Vánocům u něj doma u stolu, tak v té punkové podobě jsme nějak jako nečekali, že se to točili tak nějak jako pro sebe ty videa, pro zábavu, a lidi na to začali koukat. Mě vlastně vždycky hrozně pobaví, když někdo to starý video komentuje, to já nevím, 7 let starý, kde píše, hele, ten zvuk fakt stojí za prd a ten obraz taky zvuk. Sorry, bro. Je to tak, fakt se na to nedá dívat, takže to nedělejte, ale no, mám z toho radost. Ten druhý milník je, abych to řekl správně, to 100 tisíc? No, už jste strávili 100 tisíc hodin sledováním našich. To jsme ale ukradli životu. No, tak. To jsme si právě říkali, že jsme přispěli k prokrastinaci v této země už poměrně výrazně. Na druhou stranu, já třeba musím říct, že já takovýhle třeba videa často poslouchám jako u řízení nebo v autě. To je pravda. Jo, jakože my to samozřejmě nedáváme na takový ty podcastové platformy, protože to neumíme a tak. A protože tohle se dá dost často jet jako bez obrazu, nakonec ono to je kolikrát i lepší. A protože jsme tak hezcí, že by nás lidi měli vidět, ne? Na to se názor je, tady náš režisér se směje výrazně, to možná nebude slyšet, ale no, takže budeme věřit, že jsme vás tak zase jako neokradli o ten čas a že jsme vás občas pobavili. Takže vám za to moc děkujeme. Jsme rádi, že vás máme a jak se to říká, dejte odběr, like a zvoneček. Tak to už je jiná generace.
Každopádně díky moc. My se za pár let zase ozveme s aktualizovaným žebříčkem a myslím si, že tam máme želízka, který s tím zacvičí. Za mě třeba takový spící bohové ty by... mají taky náběh. No. Věřím tomu, že by s tím zatřásli. A pár dalších samozřejmě, na který se moc těšíme. Tak jo, mějte se parádně, hrajte nejen naše hry, ale všechno, co vás baví samozřejmě. A zase někdy uvidíme u dalšího videa. Hrajte hry a čau. Zdarec.